Tak, už jsme tady. Tady se to jmenuje Kiosek. Shodou okolností je tady taky Kiosek. Ten stavěli ještě, když se tady za komunistů budovala tato jizerská magistrála. Tady se podíváme tady. Vidíme, že na Smědavě je zavřeno. No a to my už víme. Tak se podíváme. Podíváme se, jestli tady skutečně platí jenom tolik zákazník, kolik chce. Tak, bude chtít asi zoudli, že? Jedna liže, dva liže, jen se na to podívá. Jo, tohle je klika. Jen. Jo. Já bych si dal nějakou čokoládu, ale tak půl litr. Hojíte čokolády? No, no, ale takový nějaký hodně zředěný. Počkejte, já mám největší kelínek, mám trojku. No, tak do trojky. A co budu platit? Jasně. Zde je jediné místo na světě, kde ceny zboží určuje zákazník. Výborně. No tak jo, tak tady to máme. Takže dáme dvě, jo? No, stačí jedna. Stačí jedna. To máte jaký malý kalímek, nemáte něco většího? Nemám, opravdu, to je největší kalímek, který mám. Tak jedna šokoláda stačí úplně. Můžeš vás nafilmovat takhle? A já nejsem ten, který s tím má co dočinění. Aha. Jsem brigádník. No tady vždycky. No tady majitele jsem nikdy nepotkal. A trochu studený vody, aby to nebylo horký. Jo, super, dobrý. Jo, tak. Prosím, takhle je to vaše. Jo, díky. Jo. Tak já tady platím, ne? Tak. Tak já děkuju hezky. Taky děkuju. Tak jdeme na to, dáme si čokoládičku.